Honzo, zeptám se, dneska Vítkovice dali 2 góly z přesilovek, v čem nejvíc hrozili při té výhodě? Tak jednou byl takový odraz, řekl byl šťastný odraz, to se občas stane. A druhý tam měli výhodu, jsme měli zlomenou hokejku, takže 5-3 odstřelovali nás a měli štěstí, že to tam spadlo. Jak hodně citelná je ztráta spoluhráčů Michala Hrádka a Jana Koláře v obraně? Tak určitě to ztráta je, oba jsou dobrý, jako beci, defenzivní, určitě ještě oslabení by se hodili. Já musím se zeptat, jste tam přehodil Lukáše Krenčeloka, vlastně kus chlapa, tak jak se vám to povedlo? Já jsem ani, jako, nechtěl jsem to udělat, prostě jsem tam byl. Byl to můj hráč, tak jsem se ho držel natěsno, dostal nahrávku a tak, jako, takhle se to vyvrbilo. No. Přesto bychom měli nějak říct, co rozhodlo to dnešní utkání, kromě toho samozřejmě, že jste dali pozdě třeba gól, ale co rozhodovalo to utkání? Těžko říct, no. Jako, vyhráli, dali 4 góly, my 1, takže rozhodně góly. Jako, nasazení bylo, střely jsme měli, bohužel se nám v posledních zápasech moc nedaří, no. Střelit ty góly. Tak chtěli jsme nastoupit do zápasu s tím, že prostě si to pohlídáme ze zadu, že budeme hrát na 0-0, že v posledních zápasech jsme dostali celkem moc gólů a jako dařilo se nám to větší část třetiny, pak bohužel jsme dostali jako takový smolný gól, bych řekl, no, ale no to se nemůžeme vymlouvat. Že? Co byl největší problém z vaší strany, že gól přišel docela pozdě? Byl to stezka nebo dobře bránili? Tlačili jsme se do toho, ale prostě asi trošku tam chybělo, nějaká lepší střela, těžko říct. A ten Aleš, jestli on, jako je, on vás vychytal spíš, nebo vy jako nemohoucnost, jako tým? Co produktivní jste byli? Tak my jsme věděli, že jako chytá dobře, že má přece velký obránce silný, že ty prostě útečníci budou mít těžký a potvrdilo se to. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.